Takže nazdar lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska tu máme další díl ze série Euro Truck Simulator 2. Je to myslím čtvrtý díl a dneska budeme pokračovat dál na jich, tak jak jsem říkal již v minulých videích. Jom tady na začátek bych chtěl říct, jak jsem si nově nastavil fyziku tahače. Bylo to mě doporučené díky nějakému videu. Díval jsem se na to video, když tak vám dám odkaz do popisku videa. A je to úplně jednoduchý a prej to podporuje i, nebo podporuje, doporučuje i samotný SCS software, že takhle získáte co nejreálnější feel z té celé jakoby hry. Musíte si teda aktivovat konzoli, to si najdete když tak, nebo vám dám odkaz do popisku videa na nějaký návod, jak tu konzoli si zaktivovat. Po zaktivování té konzole vývojářské, tak stačí napsat G suspension, jo, tady vám to pak dáte tabulátor, tak vám to tady vyběhne suspension stiffness a dáte si 0. Potom další nastavení, jsou dohromady tři ty nastavení, je G track stability, zase jo, kliknu tabulátor, vyhodí mě to nabídku, G track stability 0 a poslední je G takový ten, ta čárka dole, nevím jak se tomu říká, G trailer stability, jo, 0. Tak a díky těmhle nastavením vám jako sice ten trak bude v zatáčkách se daleko víc nahýbat, stejně tak i ten návěs a celkový odpružení bude takový víc houpavý, ale tohle by mělo být defaultně, nebo mělo by to být takový to nejreálnější nastavení, co v Euro Truck Simulatoru můžete získat, jo. A je to úplně jednoduchý, není prostě k tomu potřeba instalace žádného módu nebo tak něco, takže super. No nic, my si můžeme nastartovat truck. Musíme se teda podívat na nějaký zakázky, jinak jsme v tom Klagenfurtu, tak jak jsme skončili minule, jsem tady jenom přejel na to světlo, aby tady na ten track bylo líp vidět. Takže my si spustíme mapu a nabídku zakázek. Asi bych opět vzal nějaký ty externí, protože jak jsme si říkali, jak jsou líp placený. My už tady máme poměrně jako zajímavý náklady za hodně peněz. Jo. Jediný co, tak my jsme teda chtěli nějak pokračovat na ten jich. Což jak vidím, tak tady snad nemáme ani jednu zakázku, tady je jedna do Benátek. Jo, to je tak jako jediný, co tady vidím, která by byla nejdražší, ta je za 393 km. A ty nejdražší máme tady 548. Jako teoreticky bychom mohli jet zase naspátek, Rumunsko. Je to 600 km. Těžko říct, no. Zase když už jsme na cestě od té Itálie, tak je docela škoda, aby jsme jeli zase na druhou stranu. Nejdražší. Já se ještě podívám do klasické nabídky zakázek. Rozkliknem si tady, proč to nejde. Proč mi nejde kliknout na ty města už, dobrý. Tak, co tady máme? Samý Linec, tady Benátky. Benátky 171 tisíc, ale máme to daleko. Tak to je škoda. To je fakt daleko od nás. Tak jedině, že bych... Víte co, tak to uděláme takhle. Vezmeme tuhle zakázku. Vyprší za 8 hodin, takže to je v pohodě, to tam nejspíš dojedu. Podíváme se, jak daleko to máme. Máme to 171 km k nákladu. Takže to uděláme tak, že já bych to hledal jako takový timelapse, dojedeme k tomu nákladu a jakmile budu u návěsu nebo u toho nakládacího místa, tak bych se opět ozval a už bychom jeli normálně s komentářem. Takže zatím. I don't ever slow up, no I don't take shit, I got no love for the fakeness. If
you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, isn't that spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last. But I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last. And to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. Takže my už přijíždíme k místu na kládky. Musím říct, že nás to tady vzalo pěknou polňačkou teda. Ale tady by se někde měl nacházet náš návěs. Takže tady akorát přijmeme tu zakázku. A teď to tady drncne hodně. Teď jsem tam najel rychle. Tak, my tu zakázku teda přijmeme. Byla klasická zakázka. Tak podíváme se, co je tady za nabídku. My si můžeme zkusit tady ten Schwarzmiller návěs. Tak, OK. A máme to teda do Benátek. Máme to 321 km, teď už to bude jenom víc a víc. Což je jako na jednu stranu strašně super. Tak, a kde máme návěs tady? Takže si tam najedeme. Tak, nenabořit hlavně, to bychom nechtěli. A už vám můžu zapnout zase kameru, jasně. Tak, napřesno hezky, paráda, super. Tak, zabrzdíme si to, téčko. Podíváme se zvenku. No, pěkná soupravička. Já vlastně si tady můžu, já mám tady volnou kameru. No, krásný. A i když to máme základní Scaniu, tak si musím říct, že jako kamion takhle pěkný. Grafika toho Eurotrack simulátoru mě fakt jako baví, tyjo. Tady jsem se trošku zamotal. Pěkný, pěkný. Tak jo, takže můžeme vyrazit. Štve mě teda, že je tma, protože já nic moc jako nevidím. Nevím, jestli mám nějaký špatný nastavení monitoru nebo co, ale já fakt jako v těch tmavých částech vůbec nic nevidím. Tak už musím myslet na to, že mám teda návěs. Tady se ještě můžeme rozhodnout dálkový. Tak jinak, jak tady pojedem 20, tak bych chtěl ukázat. Možná by vás zajímalo, doufám, že to takhle uvidíte, jak si přepínám ty kamery. Mám tady od Elgato na to software. Jmenuje se to Elgato Stream Deck Mobile. A já si tady vlastně zapínám, vypínám nahrávání. Mám tady jenom hra only, to znamená, že teďka vidíte jenom hru, jo, pak si přepnu zase zpátky na kameru. A nebo tady mám H plus K, což znamená hra plus kamera. Takže to je jenom, kdyby vás zajímalo, jak si přepínám ty kamery. Mám to tady na svém telefonu takhle vedle, hezky po ruce. Tři tlačítka, je to přehledný, prostě jako i minimalistický. Takže já si vždycky jenom přepnu. Když se třeba podíváme na track, tak si zapnu jenom tu kameru. Teda jenom tu hru, bez kamery. Jo, naopak potom, když už jedeme zase po cestě, tak si zapnu i tu kameru k tomu, jak vidíte vlastně tam dolů do rohu, takže super. Je to propojený s OBSkem, přes který je to program vlastně nahrávací nebo streamovací program OBS. Takže paráda, úplně super, takhle jsem si to vždycky představoval, že vedle to budu hezky ovládat tu kameru a
Jinak kameru, na kterou natáčím, tak to je Elgato Facecam. Možná už jsem to taky někdy říkal. Elgato Facecam, je to webkamera, ale hodně kvalitní, natáčí Full HD 60 fps, takže úplně paráda. Tak a už dost mluvení o technice. Ty jo, tak tady to hodně to se zhouplo. Tak vpravo, dobrý. Říkám, musíme myslet už na to, že máme návěs. Teď jak jsem jel pro ten náklad, tak jsem si jel hezky láž o plážu, jak s osobákem. Tak zleva nám teda jede dost auta, zprava. Dobrý, oni tam zatáčí doprava. Tak mělo by to být OK. Takže jak jsem říkal, je to teda 308 kilometrů to máme do cíle. Což jako dobrý, na 4 hoďky, takže to dojedeme někdy k ránu. Prostě pojedeme teďka přes noc, no. To budeme muset přežít. Já budu muset dávat víc pozor, když je tma. Tak bychom se teda mohli zařadit doprava, nevím proč jedu v levém pruhu. Klasické levoprouda řidovit. Tak. Už máme teda tu upravenou fyziku i na tom návěsu, takže teďka musíme jet fakt jako slušně, protože nám bude prostě návěs se bude víc naklánět a reálně tam jako hrozí už nějaký převrhnutí, no, takže budeme muset opatrně. Podívám se, kolik vezeme tun. Jsem se ani nedíval, 18 tun. No já si říkám, no, je to nějaký línější. Počkat, tady nevím, jestli... Ne, tady je jenom připojovák. No teda... Moc to nejede. Nechá se to vytočit. Já si myslím, ještě si jenom rychle teda nastavím. Já si myslím, že to je tím, že tady... Myslím, že to je hra, ne ovládání, tady mám tu převodovku na normální režim, dáme výkonný režim. Já si myslím, že by to mělo řadit ve vyšších otáčkách. Jo, no, stejně nám to hodí na tu 12, pořadí nám to, nebo zařadí nám to o 2 kvalty. Tak, dáme si hezky tempomat. Tady jdeme doprava, směrem na Itálii. Tady rožem dálkový a já fakt tady nic nevidím. Mám nějaký prostě tmavý monitor. S to budu muset nějak přenastavit. Tam bude nějaký automatický balans, protože vím, že jako já mám naplno. A tam bude nějaký automatický nastavení. Nevím čeho, ale skoro nic nevidím fakt. Tak tady se připojíme, nic tam nejede. To je to nějaký zatáčkovitý, ale tady bychom to teoreticky mohli nechat na těch 80. No, takže dneska už se dostanem do Itálie, no to je paráda. To je paráda. Takže bychom měli přejíždět, nebo ne, měli, budeme přejíždět už přes mýtný brány, aj, což jsme doteď určitě neměli, mýtný brány. A třeba mýtný brány se mě strašně, jako v té hře to strašně dodává takový realistický pocit, jo, z té hry. Mám z té hry prostě takový reálný pocit. A musím říct, že my jsme v červenci jeli s přítelkyní do Itálie autem a fakt tady tu cestu, jako tu si pamatuju, tam ty odpočívadla fakt jsou, co jsme teďka měli. Jo, tady je to hodně prudká zatáčka, vím, že tady jsou prudký zatáčky. A že by až takhle, to teda. No a tady škoda, že teda nejedem přes den, protože tady ty rozhledy jsou úplně krásný. Jestli něco,
ani neuvidíme s těma dálkovýma. Ne, tady je to fakt krásný, ten přejezd Rakousko-Itálie, tak fakt jako nádherný, no. Tady mezi těma tunelama, to jsou vždycky má člověk takový výhled do té přírody, fakt na ty hory a tak, to je prostě krása, no. My tady máme všude 80, tak to je super. Tak přichází zase trošku prudší zatáčka, tak to nebudeme nějak přehánět. Ono i ta 80 je někdy až moc na ty dálniční zatáčky tady v tom ETSku. Protože někdy jsou tady ty zatáčky na těch dálnicích fakt jako hodně prudký, no. Takže tady potřeba si dávat bacha, no. A tady máme 70. OK. Tak pojedeme 70. Nechceme dostat pokutu, protože já jsem si potom všiml na videu, co jsem natáčel minule, tak že jsem dostal pokutu za nedodržování spánku. Ten už teda máme teďka vyplay, ale vůbec jsem si nevšiml při tom natáčení, že jsem nějakou pokutu vůbec dostal. Myslím, že to tam bylo nějakých 2500 korun, no, ale jako i tak. Tak, tady máme teda první mýtnou bránu. Už bychom teda měli být v Itálii. Tak, a my si tady můžeme vlastně vybrat, jestli projedeme na ten telepás. Asi projedeme. Člověk nemusí zastavovat, jo, on projede vlastně a ono to zaregistruje. Tak tady jsem asi měl jet pomalejc. Tohle byla jenom ta vstupní brána a až budeme zase sjíždět z dálnice, tak zaplatíme vlastně to mýto, no. Jak už jsou 4 hodiny ráno, takže se nám začíná trošku rozednívat. Už i na té obrazovce něco vidím. Což je paráda, jako ta Itálie je tady fakt pěkná, to jsem si vždycky říkal. Tady je tak krásná příroda, jo. A i v reálu, a i v té hře, jako jo. To je krásně. Doufám, že nechytneme nějaký deště, ale já tam si můžete vlastně v nastavení nastavit intenzitu. Pravděpodobnost deště. Já to mám nastavený na trošku nižší, protože ta hra je prostě pěkná, když neprší, no. Co si bude. Tak a my to do těch Benátek už určitě nemáme úplně daleko. No, 160 kiláků, to je jako rychle. Já si myslím, že mi to asi možná, no, už se nám to pěkně tady naklonilo. Ty brďo. No, budeme se dát bacha. Jako ono se to fakt nakloní, si člověk ani neuvědomí. A ten návis, jak tam lítá. Ale já si myslím, že to jako reálný je, no. A když to takhle říkají na těch videích a SCS software to doporučuje, tady to nastavení pro co nejreálnější zážitek z té hry, požitek z té hry, tak asi to tak bude, no. O čem jsem mluvil, tyjo. Jo, že ty videa, i když budou delší, tak asi nebudu je dělit. Já si myslím, že kdo bude chtít tady tu sérii sledovat, tak ji bude sledovat, i když ty videa budou mít nějak budou prostě delší, takže jako asi to nebudu rozdělovat, no. Samozřejmě uvidíme, protože může tam být nějaká cesta 1500 km třeba a to by fakt bylo už na hodně dlouho, si myslím, takže tam bychom to třeba rozdělili, ale když to bude tady cesta do nějakých 800 km, tak si myslím, že to můžeme úplně v klidu dát do jednoho videa. Jsme měli nějakou policejní kontrolu. No a Benátky máme za nějakých 120 km. Jo, 124 km, sedí to s těma cedulema. Už máme krásně světlo. Nebo ještě ne tolik, ale už je hezky světlejc. Tak, a jinak máme, kolik máme na tom kamionu?
Jak to si taky musím nějak nastavit, prej tady jde nějak, že bych tu kameru měl, co se tady dívám po interiéru, že bych si mohl přiblížit. To bych si chtěl nějak nastavit, ale nevím jak. Jestli je to normálně v nastavení se to dá nabindovat. Na co se ještě musím podívat. Však to uvidíme v příštím videu. A na kamionu máme najetých nějakých 820 km teďka přesně. Což je super. Za chvilku 1000 km budeme slavit s naším tahačem. No a pak doufám, že budeme co nejdřív upgradeovat na tu V8 nějakou. A ono to ještě jako potrvá nějakou dobu. Nevím, jak jsou tam přesně ty levely, kolik člověk musí dosáhnout jakýho levelu, aby měl ty V8, to znamená tu S520 odemčenou. Počkáme, na to se podíváme. Tak a my pojedeme na telepás, budeme jezdit tím telepásem, pokud to půjde. No, většina států má nějakou, myslím, že i v těch severních zemích to tam funguje jako Švédsko a takhle, že tam jsou nějaký pruhy, kde máte asi nějakou krabičku bezkontaktně, prostě platíte to mýtný. Tak pojedeme tady 20, nebo je tady 30. 1000 korun. No, jako to by fakt odpovídalo. I když, ne, do Benátek by to bylo míň. I když tohle je vlastně pro kamiony, jasně. No, tak to by asi odpovídalo, no. To je teda masakr. Protože vím, že jsme platili nějakých 30 euro. 30 euro my jsme jeli až, to vám můžu ukázat. My jsme z těch rakouských hranic jeli až tady. To tady není. Tady u Boloně jsme to stočili doprava. Ježíš, jak se to tam jmenovalo. Já si teď nespomenu. Ale byli jsme tady právě někde vpravo. Boloňa, tyjo. Mě zajímá, jestli tady je někde třeba továrna Lamborghini nebo Ferrari vyzobrazená i v té hře. To je vlastně Sant Agata, Bolognese. Tam je Lamborghini, moje srdcová značka. To jsem asi ještě neříkal, ale jsem už od jakživa milovník aut. A právě Lamborghini je moje prostě srdcovka. Chci někdy natočit něco i z Assetto Corsy, takže snad se budou videa z Assetto Corsy líbit, ale ještě jsem se k tomu neodhodlal, protože zase tak dobře nejezdím. Nějaký závody, jako sem tam si zajedu v Assetto Corsa Competizione. Ale to je na další video, o tom se teď nemusíme bavit. Takže my jsme právě od toho hraničního přejezdu jsme až tam k tomu místu, a teď si fakt nespomínám na ten název, kam jsme jeli až do té Itálie, já jsem na to takový blbý. A platili jsme nějakých 30 euro, no, okolo tisícovky za ten jeden přejezd, takže ono jako to není vůbec levný. Ty dálnice v Itálii jsou většinou tříproudový, ale v každém směru. Ale co musím říct, tak většina Italů stejně jezdí v levém pruhu nebo v prostředním. A potom, když jedou v levém a v prostředním vedle sebe 120 a vy tam můžete jet 130, tak objíždějte zprava, že? No to je, ne, jako Italové jsou fakt jako jedni z nejhorších řidičů asi, co jsem viděl, no. To bylo prostě strašný, co jsem potkával za individua. Tak, máme 6:45 ráno, hezky v Itálii. Už nám hezky svítí slunko. Je tady fakt pěkně. Takže tady budeme do Benátek teda zatáčet. Už vidím, mají sjezd na navigaci. Ne, ježišmarja. Tak, budeme muset si to trošku prodloužit. To jsou ty objízdné trasy, tady to můžeme vidět, no tak to je super, no. Ono vám to občas dokáže jako fakt pěkně zkazit tu celou trasu, no. Tady se teď budeme muset někde otočit a kolik se nám to prodloužilo.
Tyjo, jako až takhle, jo. Tak to je hustý. Ty brďo. No já si teda otevřu jenom mapu. My se na to schválně podíváme, protože... No ono je to jedno, jestli pojedeme tady do Verony. Tyjo, tak to je masakra, ale no. My se tady nemáme jak otočit, jo. No, takže my budeme muset tady... Tady se otočit na tom kruháču. Mhm. No. Ale to k tomu prostě patří, no, takže... Takže cesta se nám o něco prodlouží. Tak jsem nečekal. A přitom tam ta pravděpodobnost, jako já ho mám taky nastavenou. Na docela malou pravděpodobnost, ale... Ono prostě v tom okamžiku, když už někam dojíždíte, tak to... Tak to zrovna se tam stane, tyjo. Nějaká nehoda nebo něco, to je... To je paráda, no. No a určitě se nám to tak o 120 km prodloužilo, no. No, nedá se svítit. Ale jako naštěstí to není nějaká úplně katastrofální zajížďka. Je prostě blbý, že tady ten sjezd na ty Benátky je tam jenom jeden, no. Tak, tady přibrzdíme maličko. Tankovat ještě vůbec nepotřebujeme, já se podívám, jakou máme průměrná spotřeba 30,2, to je pěkný, jo. To je fakt pěkný. No a tady je ta dálnice, kterou jsem prostě před 3/4 rokem jel autem, no to je... Jeli jsme určitě tady za Benátkama dolů hned, no. To bude ta stejná dálnice. Tak, my si můžeme vypnout světla, máme denní svícení na kamionu, takže nepotřebujeme svítit furt. Tak, na těch 80 zrychlíme a dáme si tempomat. Nevím, za jak dlouho přesně budeme sjíždět, ale teďka ještě asi nějakou dobu, ne? Tak, na tempomatu máme 81, paráda. Jo, a jsou trošku mraky na obloze, doufám, že nám nezačne teda pršet, no. Protože není úplně jasno. Ale je pravda, že je 7:30 ráno, ještě uvidíme, jak se to třeba se nějak ještě vyjasní, ale... Ale jak jako můžete sami vidět, tak tady to vnitrozemí té Itálie je fakt pěkný, no. Tady ten italský venkov je prostě pěkně zpracovaný. No a klání se to pěkně teda. Nevím, jestli by to takhle mělo být, ale zase pravda, že jsou to prostě prudčí zatáčky, no. Tak, sjíždíme. Tady bude mítná brána, budeme muset zaplatit. Co se dá dělat prostě? No, schválně, kolik to bude. Bylo vlastně z těch Benátek až semka. Já si myslím, že to bude taky tak ta tisícovka, no. Ono to i vzdálenostně tak odpovídalo. To byla tak asi podobná vzdálenost, jak do těch Benátek z těch hranic, takže... Já si myslím, že kolem tisícovky to určitě zase bude, no. Je sranda, že se tam hned na kruháču otočíme a jedeme zase zpátky. Hned za těma mítnýma bránama, no. Přičem by se člověk mohl otočit tady, že? Ale tak to by nešlo prostě. Skrz to mýto asi. Tak,
my pojedeme tady na ten telepás zase. 439, aha. Tak to je poloviční, tak dobrý. Tady máme nějaký nákupní centrum. No, aspoň jsme se tady podívali, no. Tak, my se tady otočíme teda. Takovej menší nadměr bych chtěl někdy vést. A to nejdřív musíme mít kamion. Tak, třicítka je teda tím telepásem, teď jsem to tam viděl. Tady máme jak na kartu, můžete platit kartou, tak ten telepás. Paráda. No a my jdeme zpátky na ty Benátky, tyjo. Schválně, jestli to tam ještě bude, nebo jestli už to zmizelo. To omezení. Tam z toho směru, jak jsme jeli, tak uvidíme. Jako určitě ten směr, no to by byla halus, kdyby teďka ta hra tam najednou dala to omezení na ten směr, jak teď jedem. To bychom zase museli objíždět, to bychom se museli vlastně vrátit asi do Rakouska. To já bych asi už nahulvát a tam nějak... Tyjo, tady na té benzince jsme snad aj stavěli. Vypadá podobně hodně. Nevím. No, takže uvidíme, no. A ne, to už snad... Už nás tam snad ta hra pustí, no. Co vlastně vezeme, tyjo? To jsem si ani... Ale nechci zrcátka. Co vezeme? Tvarohový sýr. 18. LKV lok. No a máme tu ještě teda 60 km, to je v pohodě. Už vlastně další sjezd sjíždíme. Ne, teďka ještě bude, se budeme napojovat na tu A4. Jo, a na tu A4. A jak se napojíme na A4, tak za chvilku budeme sjíždět, no. Jo, to je asi tady, jo. Zajímavý, že někde jsou tak dlouhý přibojovací pruhy, jak tady teďka, a někde jsou úplně kratoučký, no. Tak, ale teď jsem teda ve špatném pruhu. No tak, nevadí. Aha, tak tady jsme to úplně posrali. Takže, OK, no tak to už je jedno, tak prostě pojedeme tady na tu kartu. Ale měli jsme teda jet rovnou na ten telepás, no. Tak tady se budu muset jo natáhnout na Enter. 365 korun, 366. No, tak to je v pohodě. Teď tady to trošku na to šlápnu. Tady asi budeme muset ten van pustit před nás. Jeď, kámo. Fiat nás nepustí. Ne. Prostě ani za nic, tyjo.
klasika. Tak vypadá to, že už, že tady můžeme už konečně sjet. Jsme si udělali jako i výlet, no. S vámi bych se chtěl podívat, je to tam pořád? Asi jo? No jo, něco tam furt vidím, no. U toho sjezdu, že to tam stojí. Nechci blokovat, jo, ale jo, asi jo. Asi to tam furt je. Uvidíme tady něco. Jo, jo, jsou tam hasiči pořád, no. Tam nějaká nehoda asi. Tak to je drsný, že i když jsme totiž zajeli už docela daleko od toho místa, než se to, tady to omezení vyskytuje, tak jako pořád to tam bylo. To je hustý, že se to jako nějak neobnovilo, jo. A tady do toho kopce to teda vůbec nechce jet. Budeme muset trošku šlápnout. Takže tady máme Benátky. Tak a my jedeme teda až asi na druhou stranu toho města. Tady to můžeme obět nějakou, tady nějakou rychlostní silnicí. Mě by zajímalo, jestli tady bude vidět někde to zatopené město, no, nebo ty uličky, kde jezdí ty lodě a tak dále. Ale to tady asi nikde vidět nepůjde, no. To moře je asi až tam. Podíváme se, no, to tady nebude vůbec. A jestli vůbec uvidíme jako moře, mě zajímá. Za chvilku zatáčíme doprava a tam vidím před náma ještě stromy. Tam asi ještě nebude, no. Ale nějak jako pěkný, pěkně to tady zpracovaný. Tady nějaký překladiště. Porto, to je přístav, ne? Asi se teda nemýlím. Jo, tady je loď. Takže tady je přístav. No tak moře vidíme. Jo. Paráda. Tak a my už teda máme tady místo vykládky. Už jsem si teda v nastavení dal automaticky, že nám to vybírá to zkušené parkování tady vepředu, vlevo. Budeme parkovat, takže už to nemusím odklikávat vždycky, když někam dojedeme na nakládku, teda na vykládku. Jsem asi blbě, že? Jo, ještě. Tak jsem si najel fakt blbě. Ještě potřebujeme jít doprava. Tak. Až k bráně, paráda. Stočíme to, když teďka dám. Když dám takhle plnej doleva, tak bychom to mohli, ne? Jo. A teď už jsem zase asi moc. Ne, dobrý, akorát. A teď už jsem moc, pane bože. To parkování budu muset asi trošku nacvičit, no. Za
takhle trošku srovnáme. Podprava. Stočíme. Ještě ať jsme narovno. Tak. Paráda. Takže můžeme vypnout. Můžeme zabrzdit. Vypnout motor. Odpojíme návěs. Tak, super, takže jsme vydělali 171 tisíc. A jsme úroveň 3? No super. Tak, já bych si teďka dal asi náklad o vysoké hodnotě. Asi jo. Jo, dáme si určitě náklad o vysoké hodnotě. Tak podíváme se, hledáme řidiče s vlastním vybavením. Ve Vídni, speciální přepravy. Takže už máme i speciální přepravy, ale to samozřejmě vůbec na to nemáme. Nemáme vůbec, na to nemáme ještě kamion. Tak jasně, takže už můžeme si půjčit i víc peněz, ale nám je to stejně k ničemu. Podíváme se, co máme za nový vylepšení k dispozici. Jak nevím proč, ale občas mě to tak sekne. Nevadí. Scania, no to jsou jenom tady pro nás, a to je streamlinka. Jo, tady to je. No, takže nic moc prakticky. Jo, je to vlastně úplně k nám. Nám je to úplně k ničemu. Máme 360 nebo 70? 70, jo, dobrý. Tak, my si to ještě nastartujeme. A přejedeme jenom, a tady vám ještě kameru vypnu. Přejedeme tady na odpočívadlo. No, tady je asi odpočívadlo, že? To není garáž, to bude jenom odpočívadlo. Do servisu asi jet nepotřebujeme, takže dáme teda to odpočívadlo. No a tam necháme kamion. A dneska bychom už to video teda ukončili. Jsem teda moc rád, že jsme teda v těch Benátkách už dneska. Tak, tady máme všude teda přednosti v jízdě. Zleva nic. Zprava taktéž nic. Jo, tady máme vpravo ten hotel, takže tady zaparkujeme do toho hotelu. Tady si můžeme ještě asi prohlídnout zvenku, jak to teda hezky pruží. Ta kabina. A celkově i to zadní odpružení, my jsme nejeli moc rychle. Tady najedeme na ten obrubník. Celkově je to hezky jako tak příjemnějc odpružený, no. Tak, my tam akorát teda zacouvem. Souveme tam. Ještě trošičku. Stop. Tak. OK. Takže jsme úspěšně dorazili do cíle. Už můžeme konečně vypnout. Tak jo, takže to by dneska bylo z tohohle videa všechno. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Dorazili jsme úspěšně do Benátek, sice s oklikou, ale to nevadí. A příště budeme teda pokračovat zase víc na ten jih té Itálie. Ale uvidíme, kam nás cesty zavedou. Tak jo, takže díky, já se s vámi loučím a mějte se. Zatím čau.